Čepici. Ok, nic. Čauku, vítejte u nového videa, tentokrát to bude nová hra. Konkrétně Planet, vím, že mi jednou o to někdo psal v komentářích, tak teď co se rozhodl koupit, bylo ve sebe, takže jakoby, proč to využít, že jo, mám všechny DLCčka koupený, tohle je můj první vlastně i dojem, nebo i zapnutí přímo. Tak jo, dáme si do toho, snad se vám to bude líbit. Vítej v Planetu, díky, že jsi s námi, už ti chybí jen malý kruček a budeš vlastní svět Planetu, nejdříve vytvoříme tvého avatara, který bude zastupovat tvoje úžasné výtvory v komunitě Planetu. Vytvoř se avatar, vytvořit mého avatara, dobře. Necháme si ženu. Dáme si to možná střih. To mám asi střihnu a uvidíme se, až to bude. Přibližně. Ty bude, když jdem špatně, co? Máme to sem někam. Později to budeš moc jasný. Podívám se achievement. Co tu máme? Máme tu kariéru, časované výzvy, sandbox, franšíza. Buduj zoo po celém světě. Choduj se zvířáty. Buduj své zoo online. Já bych dal kariéru. Ať se to naučím, že to stejně hraju poprvé. Jo. Začneme úplně za Goodwin House. Výuka. Dobře. Goodwin House je zoologická zahrada, kterou svatých hotelů jsou střední. Já to nechám. Stěnou. Jo, jdem na to. Co se vám to bude líbit? Tak jo, a jsme zoologický. Nádherný úvod, jak vidím. Omlouvám se. Mám takový zlozvyk, že občas mým jazykem Hráči konečně poznám osobně, jmenuji se Bernard, ale přátelé mi říkají Bernie, jediný člověk, který mi říká Bernard je moje manželka, a to je ještě jenom když chodím po koberci v botách solního trusu. Chápu. Už asi víš vlastně několik zoologických zahrad, ale nejraději školím nové. Správce tady doma, toho je první zoo, kterou jsem otevřel. Monster. Hrdý jsem i na chovný program robů, který fungoval v Snazíře. Teď jsme ale uprostřed velké renovace, bohužel náš minulý správce musel z práce odejít, protože se u něj rozvinula alergie na srst. Chudákovi při kýchání pořád. Zubní protéza do jeho výběru, takže dokončení všech prací zůstalo nás. Asi si to můžete všichni číst samým, to ani já nestím už číst. A co musím říct, že na první den to bylo fakt, ale kurva pěkně. Hello there. From that rosy, fresh face of yours, I'm guessing you're Bernie's new hire. Good. Now, I hope you're ready to ditch your diploma because we're about to get really hands-on. But before we begin the real work, how about we familiarize you with the zoo by learning how to fly around it and visiting some of our beautiful animals. We'll start by popping over and having a look-see at the grizzly bears in their habitat. Did you know that grizzly bears, also ASUS horribilis, can hibernate for up to 7 months a year? Again, given the chance, I think a lot of people would do that too.
select one of the bears and you'll bring up its information panel. Budeme třeba tady medvídka. This is where you can find out all kinds of information about your animal. The most important thing being its overall welfare. You'll learn more about animal welfare today as we go through your objectives. But for now, let's enjoy this magnificent animal. Why don't you select the camera at the bottom of its information panel? Oj. See now, this is a fantastic way to get a close look at your animals. You can also get this view of an animal by simply double-clicking on it. Okay, when you're ready, let's pop over to the other side of the zoo and take a look at the lions. I've marked their location for you to find. Z toho odejdem křížkem. Jo. Panthera leo. Or the West African lion to you and me. Lions are the most social of the big cats, and there can be as many as 40 lions in a pride, although prides of that size are pretty rare. As Bernie would say, those lions are awesome, which is precisely why I handle the training instead these days. Anyway, how about we get started on those objectives? Come on, let's head over to an empty habitat and see what needs doing there. To neroztomiluje. Nádherný. No nic, my se budeme muset. Máme najít prázdný výběh. To je tak velký, dobře. Dobře, tím ne. Jsem se zvykl ještě nabovat, se omlouvám. Ale každopádně, pokud se vám video líbí, nezapomeňte dát odběr, lajky, případně komentáře, co se vám na tom líbí. Jestli budete chtít, nemusím jet z kariéra, můžu dát třeba, že každým tom odvětví, já teď jak se to jmenoval, ten režim přímo, tak vám to tady napíšu na video přímo, jak se to jmenoval ten režim, a že budeme mít zoologickou všude, jakoby. Pokud to budete chtít, stačí napsat do komentářů, já klidně tu kariéru můžu odsunout na druhou kolej, že občas vyjde, občas ne. A bude hlavně vycházet vlastně ten, kde budeme dělat svou zoologickou kompletně a nebudeme se učit ty základy, já si tak můžu projet samotný. A pokud se vám líbí, dávajte lajky, odběry, komentáře, za všechno jsem rád. Jo, díky, užijte si video. Tak my jdeme do toho prázdného výběru. As you can see, it's a lovely space for animals, but it's missing a certain something. Well, two somethings. Warthogs. So I'd like you to adopt a pair of them. To adopt animals, we need to open the animal market, which is in the animal trading section. Použij nabídku obchod se zvířaty. There we are, a pair of perfectly splendid warthogs for our zoo. Just click on them and select Adopt from the side menu. Normally the animal exchange would be full of animals, but I've emptied out the market. Vidím samce, samičku, 5,5 roku, skoro 5 let. Adoptovat a adoptovat. Máme 2. It's automatically placed in the trade center where they're held until you're ready to move them into their habitat, which, as it happens, you are. So how about you move them into their new home? Otevři úschovnu zvířat a umístí Úschovna zvířat, aha. Poslat do zoo. Tebe taky pošlem. When you ask for an animal to be moved into a habitat, your caretakers will go to the trade center, collect your animal and deliver them to your selected habitat. I've marked the trade center's location, so let's go and watch the caretakers in action. Dobře, takže naše první adoptované zvířátka. Nebo aspoň tady v kariéře, no. Vidím, tady se naučíme fakt ten základ. Když už nám tady běhají. Jedno prasátko, druhý prasátko. Boháci, některé zvířata nemají.
Ještě něco po nás chceš? Se jí teď nevidím. Úkoly, tady jsou úkoly, najdi obchodní středisko se zvířaty. Což je tady, jak vidím, že máme označený jak jinak. Well, as you can see, those caretakers don't hang about. They'll move those animals to their destination as fast as possible. Přidej krmní stanici, převodní stanici. Animals into quarantine before moving them into a habitat, but I am assured by a person of good standing that these warthogs are in the very rudest of health. Right, let's get the warthog's habitat finished up so we can keep them nice and happy. You see, each animal in the zoo has an overall welfare statistic, basically how happy they are. And that overall welfare statistic is comprised of 4 different areas: nutrition, social health, habitat, and enrichment. Luckily, if you select an animal, you'll bring up the Animal Welfare Information Panel, which we saw earlier, where you can see how they're doing. That way, you'll know exactly what areas need to be addressed. Don't worry if that's a lot to remember. You can always check the Zoopedia for more information. Let's start by making sure we're taking care of the warthog's nutrition welfare. To do this, we'll need to place a food station and a drinking station. Now, each animal requires a type of feeding station, and for the warthogs, it's a small feeding trough. So let's add one of those and a water bowl. Animals also require stimulation to keep them happy. Let's add a lovely mud bath for the warthogs to roll around in. That bath will count towards specifically their toy enrichment. Vsáky hračky, jo. Co pak tu mám? Příroda, bariéry, to na zařízení na výstavba, plány. To je? Tohle takové. To dáme sem. Nice work. You've got a knack for this, I see. Now, our contractor had to leave in a hurry, so this place is in a feral state. Unfinished thingamajigs and what's-its all over the shop. But the first thing we need to finish is the ostrich habitat. It's over near the hippos. Tak, máme jí to vyznačený tý. Oh, before we actually start building our ostrich habitat, let's pause the game. Just click the pause button in the bottom right corner. Dokončí výběh pro dvou prst. Máme pozastavit čas. That's more like it. A quick break. Sometimes it's a good idea to pause the game whilst you're doing something which requires your concentration, because it'll stop the zoo spinning out of control while you're looking the other way. Let's keep the game paused while we get this ostrich habitat built. Okay, job number 1 here is to add a habitat gate before we complete the barrier. Every habitat needs a habitat gate. After all, how else would the keepers get in and out? Just make sure it's hooked up to the path so the keepers can reach it. Já si myslím, že by to mohlo pro první díl stačit. Já tady hezky najdu k prasátkům. Teď se na ně podíváme, dáme kameru. Jo, to je hezký pohled. Tak se rozloučíme tady u toho. Tak jo, díky, že jste koukali. Zanechte odběr, lajky. Případně komentáře, co zlepšit, co natočit. Případně rady k té hře. Tak jo, díky, že jste koukali a mějte se hezky. Sayonara.